Já jsem strašně rád, že ten klub SK Líšeň opravdu žije a bude žít dál. Ta budoucnost před ním si myslím, že je dost, můžu říct, růžová, protože i když víte sami, že jsme byli farma z Borovky, že některé zápasy, už jsme se na to připravovali, vlastně celý to jaro se dá říct, že jsme si zkoušeli hrát zápasy bez podpory hráčů ze Zborovky a nedopadlo to špatně. Že jo? Jsou rád, že jsme se 3 kola před koncem sezony zachránili. Pro SK Líšeň je velice dobře, že ti hráči, kteří tady jsou a jsou to odchovanci Líšně, že mají tu kvalitu na tu třetí ligu hrát. Tento rok ti hráči, kteří do té Líšně přišli, tak opravdu za tu Líšeň chtěli hrát a byli to ti rozdíloví hráči, kteří jsme mi potřebovali, aby jsme ty body získali. To byla velká změna oproti toho prvnímu ročníku, kdy jsem chodili hráči, kteří se dá říct, že to brali skoro jakoby za trest, ale ten druhý rok už ten přístup těch hráčů byl úplně jiný. Jsme se snažili, aby jsme ty hráče, který máme tady vlastně na hostování, do té Líšně opravdu dovízt jako kmenový hráče. Když bychom to doplnili 3 hráčama kvalitníma na tu třetí ligu, tak nemusíme mít strach o to, že bychom tady v Líšni nehráli dobrý fotbal. Kteří ti hráči, kteří tady začínali v Bčku, někteří dokonce v Cčku, najednou se vypracovali do Ačka, jsou platnými a konkurenceschopnými hráči v té třetí lize. Máme vytipovaný hráče, nebudu říkat koho, ale máme vytipovaný, samozřejmě máme i posty, protože potřebujeme ten mančaft ještě posílit.